Čau, já jsem včera z Rift Fortnite, dneska si ukážeme dva docela pěkné viny, už to si video. Mám rocket drum, že můžeme do trezoru. Knock. Počkej, já si dám tu. A tady dostal tak krásně. Letí pryč ten megalou. Dá. Mají letěl poště tam nade mě někde. Ten mi někdo nedá se tam, kde to mě jí nedá. Vyznáš ho? To jsem zabil. Tak čo se? Jsou tam oba. Na hore. Bude hore se vás asi. Půjde. Podkopej to, podkopej to. A už nemám. Padla? Jeden spadl, druhý má kušky. Já. Tady je. Už jsem zabil? Aha. Já jsem dávaj česnek. Aha. Takže nemám glider. Kde je jeden? Tady. Tady. 110. To je bod, ne? Ne. To je bod. Se jo. Ale toho lupu. Je česnek. Dva ve dva. To není, ti nejsou spolu ti dva. Dead jeden. Já hodně dobrý. Jo. Je ta aura. Já myslím, že na přední utekla, ale nejsem si jistý. Jo, je to. Dva, a jo. Je GG Toma. Ty piča mě mohl vidět. To je chuj. No, kamo. Nebojím si to všechno. Jsou mrtví všetci? Jo. Kamo, přímo pod vama tady. No. Běžel Spiderman. No teda. Tome, ty jsi zpěvák. Ať si klidně kroky, jo, my už jí máme. Au, já jsem zrovna editnou, kurva. Kámo, to budu spamovat dva kdy zas. Miluji tyhle hráče. Tady nás lutí dole. Crack u mě. U mě má jedno. No. Kropím ty, co vás pošut. Nice. Bisto. Jsi tam slurp. Ok. Bych ho mohla najít. Řekněte, já tam pošlu rakety. Posílám. Letí dozad. Tady. Ten zelený. Nice. Aha, on si plná zónu ten kokot. Revnička. Ve vodě. Jo, vidím.
Bacha, jedna je v autě. Tady ta, v tom... Za náma. Yes. Nice. Tady. Je v tom autě, je v tom autě, no. Jo, makrek, makrek. Tamo, makrek, double res. Dostal. Dává bomb. A pojď to dolů, já jí podkopu. Můžeš. Já solo. Pije. 152 dostal, ty pič. Dobré, to chcípne. Má splashe. Ale dostaví rány. Pojďme, kropíme. Jak se dostala dolů? Aha, ona měla brum, no. Brum. Poslal mám bombu jak svině, ty jo. No, já věřím, no. Ale jako není špatná. Nice. No. Yeah.